dobrý den, mé jméno je Libor Ondráček a tak trochu uvedu tento virtuální kulatý stůl, protože jsem působil jako moderátor a možná by se mi to mohlo povést. Nicméně ten svůj vlastní příspěvek uvedu spíš jako právník a spíš jako člověk, který dlouhou dobu žil na Hvězdárně a taky dlouhou dobu stále žije v Jindřichově Hradci. Možná vidíte, že roušku nemám, protože, jak už jsem řekl, virtuální studio, to znamená postupně se před kamerou každý sám vystřídáme a ta interakce a diskuze nebude asi taková, jakou byste od běžného kulatého stolu čekali. V tuhletu chvíli z hlediska právního se nacházíme uprostřed správního řízení, uprostřed řízení, které se nazývá územní řízení. Někdy také můžete slyšet o tom, že územní a stavební řízení jsou spolu dohromady ve chvíli, kdy se jedná o nějakou jednodušší věc. Nicméně tohleto obchodní centrum je určitě záležitost velká, takže tam se prvně řeší zvlášť záměr v tom územním řízení a zvlášť se potom bude případně řešit ve stavebním řízení už samotná realizace. No a v tuhletu chvíli je tedy otevřeno územní řízení a na začátku územního řízení se vždy berou závazná stanoviska od různých orgánů, od různých úřadů a když je ta záležitost velmi, velmi komplexní a velká, tak se dokonce bere i takzvané stanovisko EIA, což řeší právě krajský úřad a právě v tuhletu chvíli jsme ve fázi, kdy to závazné stanovisko dává krajský úřad. Takže samozřejmě pan starosta může říci, že v tu chvíli nad tím nemá žádnou moc, ovšem stále běží to celé velké územní řízení, které probíhá na městském úřadě v Jindřichově Hradci a ten městský úřad je správním orgánem. To znamená, ano, nad samotným rozhodnutím město rozhodně moc nemá, ale město je účastníkem toho řízení, tak jako každé jiné město, kdyby se něco stavilo třeba v Lodhéřově, tak je účastníkem obec Lodhéřov a jako účastník brání svoje zájmy a i podle zákona město by mělo nejenom pečovat o všeobecný rozvoj toho území, ale také hájit zájmy svých občanů. No a právě tuhletu roli my bychom byli rádi, kdyby město plnilo mnohem lépe, protože máme takovou zkušenost, že komunikace a interakce s občany se městu nedaří a protože jde o velmi zásadní věc, tak jsme chtěli tuto diskuzi rozproudit dřív, než bude pozdě. Samozřejmě v rámci toho EIA 25. dubna, možná jste o tom slyšeli, dobíhají možnosti připomínek veřejnosti. Veřejnost se k tomu může vyjádřit. Nicméně v této fázi spíš jde o takové kvalitní argumenty, skutečné argumenty podložené nějakou znalostí odbornou nebo znalostí právní, tam, kde město pochybilo nebo nepochybilo. Nicméně z hlediska z té samosprávy a úlohy města jako účastníka tohoto řízení je skutečně potřeba zapojit do toho úplně všechny nebo se o to aspoň pokusit, tak aby to město mohlo skutečně hájit zájmy všech občanů. No a bez toho, aby se s nimi o tom bavilo, tak těžko může znát jejich názory a znát to, co oni považují za svůj zájem. No a právě proto tedy my jsme chtěli, aby v rámci toho řízení ještě předtím, než dojde k nějakému rozhodnutí, se poskytl větší prostor pro tuhletu diskuzi, proto jsme se osobně připojili k nějakým připomínkám v rámci EIA, aby skutečně to probírání bylo ještě o něco důkladnější, trvalo déle a mezi tím se stihlo město spojit se svými občany a zahájit skutečně širokou diskuzi na toto téma, aby se všechno mohlo dít tedy ve prospěch nejenom města, ale i třeba toho investora, aby skutečně věděl, jaká je aktuální situace v Jindřichově Hradci. No a pokud by se to nedařilo, tak jsme tam dali jako poslední variantu referendum. To je taková věc, ke které teď určitě naše síly nespínáme. Samotné referendum nikdy nemůže říci, tak a teď se to postaví nebo nepostaví. Referendum může mířit jenom na činnost města jako samosprávy. To znamená, pokud by město skutečně nechtělo zahájit tu širokou diskuzi, tvrdilo, že už je pozdě, což ve skutečnosti pravda není, město může až do konce v tom územním řízení i změnit strategii, pokud se dozví nějakou podstatnou záležitost. I pokud by třeba pan starosta investorovi něco podepsal, tak v průběhu toho územního řízení tím není vázan, protože on vždy musí hájit zájmy těch občanů a vždy se musí dívat na tu aktuální situaci.
A pokud by se tohleto tedy nedělo, tak pak je ještě ta poslední varianta, že by bylo vyvoláno referendum, to by bylo vyvoláno ve chvíli, kdyby se sehnalo alespoň 1750 podpisů, což je 10% oprávněných voličů, a to referendum by muselo být velmi konkrétní a směřované právě na tu samosprávnou činnost města. To znamená například, město jako účastník řízení by mělo dát tu a tu námitku, nebo město by se mělo odvolat proti tomuto rozhodnutí, aby to šlo z toho městského úřadu, ze správy na ten kraj a tam se o tom znovu rozhodovalo. Takže tohle je asi za mě v tuhletu chvíli, jaké jsou možnosti právní. Samozřejmě jako občan bych se potom případně někdy mohl vyjádřovat i jiným směrem, ale v tuhletu chvíli pro zahájení té diskuze bych považoval za nejlepší, aby skutečně každý se tak trochu vyjádřil k tomu, čím se zabývá víc. No a samozřejmě se nebráníme tomu, aby se postupně připojovaly další a další názory, aby to spektrum bylo skutečně co největší. A abychom i v této době, kdy se nemůžeme vídat osobně, kdy nemůžeme dělat nějaké velké hromadné schůze, abychom třeba právě prostřednictvím nových technologií mohli tu diskusi skutečně vést. Moje jméno je Jarda Chalupský a jsem podnikatelem tady v Jindřichově Hradci. Podnikám, máme malou obchodní prodejny, plus zabývám poradenstvím, konzultingem v oblasti strategického řízení, projektové řízení a řízení kvality. V současné době řešíme takovou jednu věc, a to je vznik obchodního nebo plánovaný vznik obchodního centra na periferii Jindřichova Hradce. My už jsme se o tom bavili v tenhle ten týden v rozhlase, takže v podstatě já bych něco podobného chtěl sdílet s vámi tady na tom YouTube. Jde mi o to, že v podstatě bych se chtěl zamyslet nad tím obchodním centrem, protože ta otázka zní, je tady obchodní centrum a co si o tom myslíte, jaký je váš na to názor? Já bych to, v podstatě ten názor bych směroval ze čtyř úhlů pohledu. Já se na to můžu dívat v podstatě jako občan, můžu se na to dívat jako zastupitel, můžu se na to dívat jako podnikatel a můžu se na to dívat jako v podstatě člen nějakého opozičního uskupení. Když se na to podívám jako občan, v podstatě problém já vidím v tom, že my máme nulové informace, proběhla nulová komunikace ohledně tady toho tématu, takže ono je velmi těžký si na to udělat nějaký názor, když v podstatě vám chybějí ty informace. Ono všecko se tak jako tají, nebo tak jako se to pod tou pokličkou to všecko postupně bublá, až najednou prostě se minulý týden objevila informace, že je vlastně tady obchodní zóna a musíme se s ní nějak popasovat. Když bych si to vzal z hlediska zastupitele, tak musím říct, že v podstatě těch informací nemám o moc víc. My jsme se vlastně minulý týden o víkendu proběh v médiích článek na iDnes, kdy teprve jsme se dozvěděli, že něco takového tady vzniká a začali jsme zjišťovat, co vlastně to pro nás, co to pro nás znamená. Zjistili jsme, že v podstatě je tam nějaký termín 25.4., kdy je nějaký finální termín podání připomínek, podnětů k studii dopadu na životní prostředí, který se říká EIA. A v zásadě po tomhle tom termínu už tyhle ty diskuze k té problematice nebudou úplně možný. Takže my jsme v podstatě začali kolem toho zjišťovat informace, jestli ještě se v této záležitosti dá něco dělat, aby jsme rozvířili vlastně diskuzi a to, co mělo předcházet tady tomu developerskému počinu. Když se na to podívám z úhlu podnikatele, tak v podstatě musím říct, že my jako podnikatele vítáme konkurenci, že konkurence je dobrá. V konkurence vlastně vás stimuluje k tomu o věcech přemýšlet, nezůstat v nějakém stereotypu, ale doopravdy snažit se neustále věci dělat líp, efektivnějc, s menšími náklady, s lepším efektem. V tom je to dobrý. Důležitý ale je, aby konkurence byla férová, aby v podstatě byla souměřitelná, aby toto soupeření v podstatě bylo fair play.
Jakmile soupeříte s někým, kdo má násobně větší sílu a je schopný vás nechat třeba ekonomicky 3 roky krvácet, tak to úplně není férová konkurence. Další věc, když se podívám jako podnikatel na tuhletu záležitost, já tam vidím jedno zásadní riziko, a to je to, že různě na webu se objevovalo, že vzniknou nový pracovní příležitosti, že bude víc pracovních míst. Ono to tak úplně nebude. V podstatě možná pár nějakých jednotek pracovních míst vznikne, ale problém je ten, že v podstatě ty pracovní místa se jenom přeskupí. Z toho historického centra, tam, kde v podstatě dneska to podnikání nějaký ještě je, nebo prostě po okolí, co jsou dneska už i ty outletové zóny, tak odtud se ty pracovní místa vlastně přeskupějí a my v tenhle ten okamžik, aspoň tak, jak člověk má ty informace, viděl jsem ten plán, jak to vypadá, tak si myslím, že v podstatě dochází k tomu, že vytvoříme úplně nový město na periferii, někde na Výpadovce, a přepolujeme to město, v podstatě my ten život z centra vezmeme a v podstatě ten se nasune na tu Výpadovku, kde vznikne nějaká obchodní zóna. Takže tohle to není úplně dobrá věc. Když bych se na to podíval z toho 4. úhlu pohledu jako člen nějakého opozičního uskupení, musím zase říct, že v podstatě my jsme jednoznačně pro podnikání, nechceme ničemu bránit, ale zase to podnikání musí být symbiotický, musí být v harmonii a v podstatě je potřeba, aby to celkově fungovalo tak, že to město se bude rozvíjet, že to nebude něco na úkor něčeho, aby tady nevznikal nový život někde na periferii a bude to za cenu toho, že v podstatě umře něco jiného. Mělo by to být o tom, že v podstatě se ty jednotlivé služby, ty jednotlivé produkty, ta obslužnost občanů prostě v tom městě bude rozvíjet a bude se někam posouvat, ne že se bude přelejovat z jedné strany na druhou, a nebo v podstatě jedno bude kanibalizovat druhý. Takže takhle já bych to viděl i z tohoto úhlu pohledu. A teď je samozřejmě otázka, co se s tím dá dělat. A to je dobrá otázka. My když jsme to zjišťovali, v podstatě jsme to před týdnem zjistili, tuhletu informaci poprvé. Samozřejmě někdo i diskutoval někde prostě na webu, že tyhle ty věci, o nich se mluví dlouho a že to už určitě každý ví a podobně. Ono to tak jako není. Pokud já osobně jsem slyšel o nějaký obchodním centru, o nějaký zóně, tak to vždycky byl nějaký střípek, který v podstatě jako nedával žádný smysl, takže nikde žádný riziko, nějaká obava z tohle toho neexistovala. Ale já, když jsem si měl představit nějakou prostě obchodní zónu, od které se prostě různě střípkovitě mluvilo, tak jsem si představil něco podobného, co je dneska za Bilou, v podstatě ty outlety, tam pár nějakých prodejen, který jsou schopný nabízet své služby i v sobotu, v neděli, takže dá se říct v podstatě 7 dní v týdnu. Tam člověk i v neděli si může pro něco dojet, když prostě zapomene a podobně. A to jako nic neohrožuje. To je prostě malá zóna, je tam nějaký doplňkový sortiment a dá se říct, že to může žít symbioticky v rámci celého města. Ve chvíli, kdy vytváříme takovouhle obchodní zónu v podstatě na periferii, která bude zóna typu aspoň podle toho nákresu nebo té vizualizace, to doopravdy vypadá, je tam 900 parkovacích míst, jako v podstatě velký supermarket z několika budov složený, tak v ten okamžik už je to úplně něco jiného. Takže my jsme zjišťovali, co se dá v tenhle ten okamžik s tím dělat. Chtěli jsme v podstatě rozvířit diskuzi, aby vůbec bylo možné o tom diskutovat, a k tomu nás v podstatě ještě limitoval jedna věc, a to je nějaký termín 25. dubna, kdy byl ta uzávěrka připomínek. Takže my jsme v podstatě se snažili naměřit, jestli to je nebo není problém pro občany Jindřichova Hradce. Takže jsme prostě vypsali, iniciovali jsme petici, kde jsme prostě zjišťovali, jestli lidem stačí ta komunikace, která proběhla k té obchodní zóně, a obecně, co si o tom myslí. Případně, pokud prostě by ta petice nazbírala dostatečný počet hlasů, tak aby tam byla možnost v rámci nějakého referenda dát instrukci vedení města, aby nějakým způsobem
vlastně komunikovalo směrem k tomu investorovi a snažilo se tu jeho snahu nějakým způsobem harmonizovat, aby doopravdy to fungovalo. Ono, ta petice v zásadě jsme uvažovali tak, že je v podstatě zásadě dobrá i pro toho investora, protože ten investor dostane zpětnou vazbu, na základě který bude vědět, jestli jde do přátelského prostředí nebo do nepřátelského prostředí, případně co může udělat pro to, aby to celkově líp fungovalo. Takže to je i hodnotná zpětná vazba pro toho investora. My jsme vypsali petici, která nám řekne, zítra ji uzavřeme, která nám řekne, jestli je potřeba se tyhle věci zabývat, jestli to občané cítí jako nějakou věc, o které je potřeba se ještě za minutu 12 nějak začít bavit a diskutovat ty věci. A nebo v podstatě naměříme to, že to v zásadě pro někoho problém není a pak doopravdy ta komunikace je asi dostatečná a není potřeba se tím zabývat. Aby ale jsme si mezi tím nezavřeli dveře, takže jsme jako jednotliví členové nebo prostě jednotliví individua jsme si prostě v rychlosti přečetli tu studii, tam, kde jsme viděli nějaký kolize, nějaký rozpory, něco, co prostě se nezakládá úplně na realitě, tak to jsme se snažili jako v rámci nějaký námitky ještě směrovat na krajský úřad, aby jsme případně strčili tu pomyslnou nohu do dveří a měli možnost ještě o těch věcech chvilku diskutovat. Takže budeme rádi, když v podstatě tato diskuze bude probíhat. Tohle je první kolo pravděpodobně nějakých odbornějších diskuzí nebo v podstatě obecně diskuze lidí, který tohleto téma zajímá a uvidíme, jak se prostě ta diskuze dál bude vlastně odvíjet, jestli bude dostatečná, nebude dostatečná a na základě toho by teda potom to město se mělo nějakým způsobem rozvíjet nebo případně dát ještě nějaký podněty, vstoupit do diskuze s tím investorem, aby se některé věci případně třeba harmonizovaly. Den. Moje jméno je Jana Šousterová-Beranová, učím angličtinu na místní obchodní akademii, taky působím v několika místních zájmových organizacích a co se týče politiky, tak jsem takový nováček a moje jméno se objevilo na kandidátce Hradec srdcem a rozumem. Právě tohle je kanál, ze kterého jsem se dozvěděla o stavbě nového obchodního centra a nejvíc mě zarazilo, že pokud jsem tuto zprávu šířila mezi svoje známé a kamarády, tak všichni byli překvapeni, nikdo prakticky tu informaci neměl a nejvíc je šokoval rozsah toho projektu. To znamená, tohle je fakt, nebo tohle je záležitost, na kterou se hromadně tedy zamýšlíme. Moji kamarádi a známí, moje sociální bublina, to jsou většinou lidé, kteří mají vysokoškolské vzdělání a jsou občané města. A takový lidé si myslím, stejně jako všichni ostatní občané města, máme být prostě informováni. Máme být informováni, že se takový velký projekt chystá. Máme dostatek informací a máme ho dostat čas, abychom se mohli adekvátním způsobem, jak každý uzná za vhodné, vyjádřit. Klidně třeba sepisováním petic, proč ne? Petic může být několik, mohou se diskutovat různé názory, ale musí na to být prostě prostor a čas. A já jsem přesvědčená o tom, že pokud se chystá tak veliký projekt, který tak velkým nebo tak velkým způsobem ovlivní vůbec život ve městě, tak prostě my máme právo tohleto vědět a máme právo se vyjadřovat. Podle mě nelze takovouhle záležitost prezentovat jako že jde pouze o záležitost soukromých subjektů, že v podstatě my do toho jako teoreticky nemáme co mluvit, že je to schválené, tak tohle je podle mě špatně prostě. Já si myslím, že vlastně veřejná diskuze by měla vůbec být součástí rozhodování o takto velikých projektech. A mělo by je město nějakým způsobem administrativním zajistit, že k ní bude docházet, pokud bude takhle velikou věc. Já si myslím, že to, co se objevilo na městské vývěsce, byl v podstatě jenom konec
takového nějakého jednání, které probíhalo dlouho. A my se o něm dozvíváme až ve chvíli, kdy vlastně všechno je ukončené a máme se vyjádřit pouze k dopadu na životní prostředí. To podle mě vůbec není fér, protože na tenhle projekt musíme nahlížet z různých úhlů pohledu. Pokud jde o můj osobní názor na stavbu obchodního centra, tak ať se zamyslím nad stavbou obchodního centra, z které chci strany, tak jsem proti, protože to prostě je špatně. Tohle je špatný projekt a do našeho města nepatří. Ještě jsem jednu záležitost opomněla a to je důležité říct, že se mi samozřejmě načasování, informování veřejnosti je nešťastné, protože v tuhle chvíli je naše pozornost a síly mnohých upřena úplně jiným směrem. Všichni se bojíme o zdraví. Spousty mých kamarádů pracuje ve zdravotnictví, takže prakticky ani nemají čas. A takováhle informace strašně snadno v této době zanikne. Já sama, když mám teď mluvit na kameru, tak prostě koktám, přeříkávám se, protože sedím doma, učím přes internet. Ale díky tomu jsem třeba zjistila, že je možné vést tu diskuzi právě prostřednictvím internetu, že i v takovéhle době se dalo leco v tomhle směru dělat. Existují různé platformy, na kterých se dá diskutovat. Existují různá média, která lze využít. Město má místní média, která lze použít. Jde udělat prostě vysílání, můžete napsat články, ale ne teď. Ty články měly být napsané třeba před měsícem. A pak se může rozvíjet diskuze občanů, z nichž každý samozřejmě užívá jinou platformu, jiná média, sleduje jiné věci, ale když se to všude objeví, ta informace, a budeme mít dost času, tak se vyjádří nejrůznější vrstvy obyvatel, lidé z různých oblastí života města. A my prostě jsme občané toho města. Nelze nás upominout. Podle mého názoru je náš názor důležitý. Důležitý je názor prostě veřejnosti, protože náš názor nemá politikům vadit. Politici mají náš názor chtít slyšet. Dobrý den, jmenuji se Milada Petru a jsem zastupitelkou města Jindřichův Hradec. A v městě Jindřichův Hradec pracuji jako ředitelka Jihočeské hospodářské komory vlastní kanceláře zde v Jindřichově Hradci. Má práce odnáší to, že hájíme zájmy podnikatelů a snažíme se jim maximálně vycházet vstříc a pomáhat jim. Minulý týden odpoledne mi zvonil telefon, který jsem vzala a první, co bylo, hele, co to zase vymýšlíte v tom Hradci? Vy budete stavět nějaký obchodní centrum? A já jsem říkala, počkej, jaký obchodní centrum? No a teď mi ten známý začal vyprávět, co si přečetl v novinách i dnes. Tak jsem neleněla, zavolala jsem jednomu z mých kolegů, jestli by to mohlo najít, protože v tu dobu, ten okamžik jsem pracovala, neměla jsem na to prostor. No a ten mi za chvilku poslal odkaz a když jsem si ten článek dnes četla, tak jsem byla teda jako zastupitel a zároveň i jako občan docela dost překvapen. A zase se mi honilo v té hlavě. Jsme tam, kde jsme byli na začátku, kdy jsme se dostali jako naše uskupení Hradec srdcem a rozumem do zastupitelstva a hned na prvním zastupitelstvu jsme poukazovali, že informace z města prostě k nám zastupitelům nejdou tak, jak mají. Zase jsme nic nevěděli. Nevím, jestli to byla má neznalost nebo hloupost. Myslím si, že ne. Myslím si, že to jenom bylo to, že ty informace zase k nám nešly. Hrozně mě to mrzí, protože si připadám potom dost hloupě, když někdo se mě něco ptá a já mu jako zastupitel nedokážu odpovědět. Článek jsem si přečetla, co mě překvapilo, bylo to, že ani pan starosta pořádně nevěděl, co v obchodním centru sebe nachází. Tak jsem si říkala, tohle není v pořádku. Vůbec to není v pořádku. Já jako zastupitel takovýhle věci musím vědět. A potom myšlenka dennodenní práce s podnikateli v Hradci a vzpomněla jsem si, jak to vypadá dneska v centru města. Já dneska pracuji 6 týdnů z domova, protože máme home office, takže tu situaci
znám z fotografií, protože pár fotografií se vždycky někde objeví, jak je krásný Hradec dneska bez lidí. Ale on ten Hradec bez těch lidí je krásný celý rok. To není jenom ten šestý. Protože já, když kouknu z okna na náměstí Míru každý den, ať je to 9 hodin dopoledne, ve 12 hodin odpoledne, nebo ve 4 odpoledne, tak tam ty lidi nejsou. Taky se stane, že vidím na náměstí jednoho člověka. Možná v létě, když je sezona, tak jich je tam víc. Ale pro Boha, to nejde. My přece chceme, aby ten centrum žil. Nebo chceme, aby centrum města jsme měli na periferii. Já teda ne. A myslím si, že většina lidí to nechce. Když to město je tak krásné. My potřebujeme život do města. My potřebujeme podnikatele ve městě. Byť jsou malí. Teď my je vyháníme a zase tímhle projektem je zase vyženeme. Teď se podívejte, kolik dneska, když projdete od spodního náměstí Míru Jarošovskou ulici, dostanete se na Horní náměstí, projdete Panskou ulicí, to je jedno, prostě kdekoliv budete, tak napočítáte dneska minimálně 10 volných prostorů. Proč? Protože to podnikání se ze středu města vytrácí. Já nepatřím k těm, že bych jednoznačně trvala na tom, že obchodní centrum v Hradci nechci. Chci, ale takové, aby to mělo smysl, přinášelo to užitek nám všem, kdo v Hradci bydlí, kdo tady pracuje, kdo sem jezdí za zábavou, kdo sem jezdí nakupovat. Ale ne tohle. My vytvoříme na druhém konci města druhé město a centrum úplně útěk. Už jsme ho umrtvili před pár lety tím, že jsme chtěli tady udělat krásnou, klidovou pěší zónu s náměstí Míru. To se nám povedlo. Proto ty lidi tu dneska nejsou. Bojovali jsme před pár lety za to aspoň, aby se do jedné části náměstí dalo věc, protože jinak by se sem vůbec nedostal třeba ani autobus do hotelu. Prosím vás, vemte rozum do hrsti a začněme se nad tím zamýšlet, co chceme. Chceme mít krásné město bez lidí, anebo chceme mít krásné město s lidmi. To je jenom za mě, z pohledu toho podnikání, ale i přece z toho pohledu toho normálního člověka, který tady v Hradci bydlí. Je to hezký, když jdu po tom městě, potkám se s někým, pozdravím se s ním, můžu si s ním popovídat, ale to už dneska se mu mockrát nedaří a teď se to mi to asi těžko podaří, když celé město vystěhujeme na tu periférii a budeme podporovat jenom ty velké řetězce a ne ty lidi, kteří tady s náma žijou, doteďka s náma tady pracovali a především pro nás se snažili nám ten život tady zpříjemnit a zjednodušit. A ještě jedna taková hodně důležitá věc, kterou je třeba si uvědomit, a to je věc toku peněz. Všichni ty podnikatelé, kteří jsou tady v Hradci, ty drobní podnikatelé v tom středu města, ty daně odvádějí nám sem a zůstávají tady v Hradci. Důležité si uvědomit, že z těch velkých řetězců tady v Hradci pro nás nezůstane vůbec nic. A jestli si myslíte, že tam přibydou pracovní místa, nepřibydou. A když, tak hodně málo, protože všichni ty malí se přesunou tam a budou tam i ty pracovníci. Naopak možná budou nuceni snížit ještě pracovní místa, protože když budou se chtít uživit a nastěhují se do toho centra, což někteří z vás i v těch komentářích zmiňovali, tak budou muset platit nájmy podstatně větší a budou muset šetřit. Já si vzpomínám, že když jsem nastoupila na komoru před pár lety, tak o tomhle místě, kde dneska má stát obchodní centrum, se mluvilo, že to bude průmyslová zóna. Nic jiného jsem neposlouchala, že to je průmyslová zóna. Za pár let se to změnilo a stalo se z toho obchodně průmyslová zóna a dneska, jak to vypadá, tak už z toho bude jenom obchodní zóna. Ono tam je také to, že by tam mělo být nějaké kulturní centrum. Nedovedu si dost dobře představit, že třeba na divadlo jedu
na periferii města do obchodního centra za kulturou. Tak potom nemusíme stavět nové divadlo v Hradci a budeme jezdit do obchodního centra na divadlo, budeme jezdit do obchodního centra za sportem, budeme tam jezdit na výlety a střed města zůstane prázdný a bude se tady dobře, hodně dobře dařit holubů. A to se asi nebude líbit těm majitelům těch nemovitostí a památkářům. Tak, jak už jsem jednou říkala, vemte rozum do hrsti, zapřemýšlejte, co je pro nás tady v Jindřichově lepší. Děkuji vám. Dobré odpoledne, jsem jmenuji Pavel Král a mám se vyjádřit k záležitosti výstavby, potenciální výstavby obchodního centra. Proč se k ní mám vyjádřit, je asi proto, že jednak jsem přišel do kontaktu s podobným procesem výstavby na Sídlištním nádraží a pronikl jsem docela do těch rozhodovacích procesů, které tady na městě a okolo města probíhají. Za druhé působím v akademické sféře, takže mojí celoživotní vizí a náplní a posláním je pracovat s aktuálními informacemi, vědeckými informacemi, tyto informace získávat, šířit a pokud možno i vytvářet a přispívat tím lidstvu. A co se týká obchodního centra, tak ten modus operandi, to je ten způsob vývoje, připomíná ty předešlé kauzy, které byly na sídlišti u nádražím, na sídlišti pod kasárny a jinde v Hradci, kde vlastně celou dobu se nic neděje a najednou vybavne nějaká stavba, která absolutně nemá žádné racionální opodstatnění a není ničím podložena jenom tím, že investor má pozemek a chce tam něco postavit. Město od toho dává ruce pryč. Nebo respektive říká, že nakonec vlastně s tím nemůže nic dělat. No a co tenhle ten způsob rozhodování popisuje, je to, že vlastně tady chybí 5 základních věcí, které když se zlepší, tak Hradec bude pokrokové město a nebude neslíchat to, co bohužel slýcháme, že Hradec je zaostalé. Hradec není zaostalé tím, jestli tu máme nebo nemáme obchodní centrum nebo nějaké komerční zóny, ale Hradec může být vnímán, že je zaostalý spíš způsobem rozhodování. A tomu způsobu rozhodování chybí 5 věcí. První je komplexnost. To znamená, že opatření, která jsou přijímána jednotlivě, není promýšlený jejich vliv na ostatní a už vůbec ne nějaký komplexní souvislost všeho se vším a jednotlivých složek, ať už je to výstavba bytová, komerční, průmyslová, sportování, kultura a tak dále. Druhý je vize. Podle toho, co jsem zatím měl možnost zjistit, tak Hradec nemá jasnou vizi, jak chce jako město vypadat. Jak bude vypadat za 5 let, za 10 let, za 20 let, aby bylo moderní město. K tomu, aby byla nějaká vize, nestačí jenom nakreslit územní plán, kde se jde od jednotlivých pozemků, co na nich zrovna má stát, ale naopak od zhora, jak má město vypadat a jak to ten územní plán přizpůsobit. Další, třetí věc, která tady mi chybí, je odbornost. To znamená rozhodování na základě odborných informací na základě nejnovějšího stavu poznání. A pokud nevím, a jakože mám pocit, že ve spousta oblastech tady odpovědní zastupitelé neví, tak je ideální obrátit se na odborníky, který určitě ví, kteří jsou opravdu odborníci o profesních asociacích, v akademii, ve vědě. Jsou lidi, kteří opravdu ví, kde jsou trendy, jak má vypadat moderní město a co se stane, když se něco udělá za 10-20 let. Čtvrtým bodem je aktivita. A to je především aktivita města, která tady není a to spočívá pouze v tom, že se říká, no my s tím vlastně nemůžeme nic dělat. Pokud bude jasná vize, založená na odborných informacích, odborných stanoviscích, tak pak stačí jenom, protože tady nefunguje spolupráce se státní správou, tak jen jako samospráva aktivně vystupovat v naplňování té vize. No a poslední, co tady chybí, je komunikace, a to je jasná komunikace s občany, nejen to, že se tady vyvěsí něco na vývěsku, ale zkrátka, že nějakým způsobem budou občané včas a v dostatečné míře komunikování, seznamování s
jak s vizí, tak s jednotlivými prvky té vize a s tím, jak to má postup. Dobrý den, jmenuji se Milan Kasper a v Jindřichově Hradci jsem se narodil, žiji a pracuji. Dělám železářství, mám dva kovomaty a železářský velkoobchod, kde jsem začal před 28 lety. Jsem také ve sdružení železářství Sokov, který sdružuje asi 50 členů, kde máme nějaké pravidelné porady, takže z tohoto oboru mám nějaké zkušenosti. A našimi zákazníky na velkoobchodě je zhruba asi 200 kovomatů železářství, jak chcete. Já bych začal asi jednou frází, kterou určitě tady všichni znáte. Proč se nedají v Jindřichově Hradci koupit v neděli hřebíky? Proč se nedají v Jindřichově Hradci koupit v neděli hřebíky? Tuto omšelou frázi pan Komínek argumentuje už delší dobu. Je to umělé vyvolávání iluze potřebnosti nějakého hobby centra. Jo? U inteligentního člověka, jako je pan Komínek, mi to nedává smysl a evokuje mi to k několika otázkám. Chceme, aby naši hradečáci trávili soboty a neděle v nákupních centrech sháněním hřebíku? Chceme, aby prodavači nuceně chodili do práce v neděli a o svátcích kvůli hřebíkům? ČSSD a KSČ, to je levice, ke které já se rozhodně nepočítám, byli vždy proti, aby zaměstnanci nebyli vykořisťovaní takovými supermarkety, nemuseli chodit do práce v neděli, aby byly zavřeny svátky. A najednou představitelé těchto stran jsou pro? Proč? Chceme zrušit všechny malé a střední provozovny historicky umístěné po celém městě? Máme 4 supermarkety a stačili zmiznout malé řeznictví a zelenářství z centra města. Chceme nová pracovní místa? No pochopitelně chceme. Ale tohle to, co je blbost, protože jestli se zruší malé obchody v centru města, tak ty pracovní síly se přesunou do těch supermarketů. Tím se nová pracovní místa nevytvoří. Chceme dražší a méně kvalitní zboží? Tak to si dovolím trošku rozvést. Vzhledem té mé zkušenosti v oboru, 30 let pracuji, jsem byl pracovně i 4x v Čínské lidově demokratické republice v mnoha fabrikách i ve vnitrozemí, kde jsem zjistil, že Čínská lidová republika ano, se svými výrobky, ale s mírou. Jo? Proto se snažíme hlavně prodávat české kvalitní produkty, což u hypermarketů není rozhodně na prvním místě. S 10 000 položkami, které máme v nabídce na železářství, myslím, že máme dostatečně pokrytý základní sortiment železářského zboží. Průměrný obrat hypermarketu je nesrovnatelně vyšší než v běžných prodejnách. Přemýšlejte, kdo zaplatí vytopení, osvětlení a nedělní směny těchto velkých hangárů s eskalátory. Já to nebudu. V této branži, jak jsem řekl, mám při své zkušenosti mnoho obchodních přátel, a to i z prostředí manažerských funkcí hypermarketu. Při jednom rozhovoru s takovýmto přítelem jsme se dostali na otázku, proč se staví tato velká nákupní centra i v menších a v menších obcích, kde vlastně si podle mého názoru nejsou úplně zapotřebí a lidi tady mají svoji infrastrukturu, svůj styl života, zahrádky, kola, klidu a to město žije. V podstatě to srdce města se dostane teďkom mimo to centrum. A že to ty lidi nepotřebují. Šokoval mě svojí odpovědí. Proč? Protože musíme z vidláku vytáhnout prachy. Se penězem. Posledně otázka. Kdo je to vidlák? Ten hloupý, anebo ten s vidlemi? Asi já, protože jsem dělal 10 let zootechnika. Ale hloupý rozhodně nejsem. Dobrý den, já se jmenuji Jan Pokorný, v Hradci jsem se narodil kdysi.
pak v 50. letech jsme se odstěhovali do Budějic a potom jsem se vrátil zpátky v 70. letech. A od té doby tady žiju, bydlím a starám se o jeden renesanční dům na náměstí a taky jsem zastupitel za spolek Hradec srdcem a rozumem. Mým oborem je, já jsem původně rostlinný fyziolog, fungoval jsem v Československé akademii věd, přednášel jsem na vysokých školách doma i v zahraničí a postupně jsem se dostal ke vztahu sluneční energie, voda, rostliny, klima. Takže teď je duben, ráno máme skoro mráz, máme strach, že, a nejen strach, prostě ty ovocní stromy omrzají, odpoledne svítí hodně sluníčko, je přes 20 stupňů. Je to tím, že je málo vody. My postupně tu krajinu a to svý okolí zbavujeme vody, tak jako ho zbavovali minulé civilizace, které vyschly. A teď se teda jedná o tom, že na dalších 10 hektarech vznikne zastavěná plocha, která je velice blízko třeba sídlišti na Hvězdárně, tak já se podržím jenom tady toho tématu zatím. Tam má být parkoviště pro, dejme tomu, 950 aut, což je určitě hektar. A teď, když jsem sem šel, tak jsem tady kolegům a kolegyně říkal, že změřím, kolik jde sluníčka na metr čtvereční, tak 1000 W. Opravdu 1000 W, když to dám takhle. Takže když je to 10 000 metrů čtvereční, ten jeden hektar je 10 000 kW. A my buď to, tu sluneční energii použijeme na to, že tam rostou rostliny a jsou tam stromy a většina té vodní páry, která přes den se vypařuje a v noci se zase srazí a udělá takovou mlhu, takže pak to, ty teploty nejdou tak dolů, tak jenom tenhle ten jeden hektar té zadlážděné plochy znamená, že tam vznikne radiátor, který vlastně vyzařuje, já jsem si to napsal, abych se nespletl, 7000 kW. A takhle by postupujeme. Když se podíváte na tu mapu Jindřichova Hradce, jak postupně, a všechna ta města takhle jdou, a pak se divíme, že je sucho, že jsou ráno mrazy, odpoledne horko. Čili je to další krok k tomu, abychom si zkazili klima, a děláme to v celé Evropě, děláme to ve světě. A vždycky si řekne, no já to nevytrhnu. No, tak teď jde o těch 10 hektarů dalších. Každý den v této republice mizí 10 hektarů zemědělských. A my bychom po tom koronaviru se měli zamyslet a říct si, co je soběstačnost, že jsme si uvědomili, jak jsme závislí v základních věcech, na to, jak žebráme, jestli nám to sem doletí z Číny nebo ne. A soběstačnost je v první řadě voda, potraviny, zdraví, bezpečnost a ta strategie je nepřevážet zboží denní spotřeby z místa na místo nebo ze státu do státu, natož z kontinentu na kontinent. A vlastně tady vznikne prodejní zóna, nikoli hospodářsko-výrobní zóna. Takže tady bude další vysávání, jak dobře řekl pan Kasper, tady bude další vysávání peněz lidí z venkova. Místo toho, abychom produkovali pro sebe. Kdyby tady měla vznikat nějaká průmyslová zóna, kde bude produkce místních věcí, kdyby tady vznikalo intenzivnější zemědělství, kdyby tady vznikalo zahradnictví, protože my jsme nesoběstační v potravinách, my jsme nesoběstační v zelenině, tak budeme pro, ale tohleto jsme proti tomu, protože to nikomu nepomůže. Takže pokud vím, tak máme vlastně nejvíc supermarketů v Evropě, on se to nepočítá na hlavu, ale na 10 000 obyvatel. Ta příčina je zřejmá. Když se před 30 lety režim otáčel, tak tady nebyl jediný podnikatel. Všichni ty drobní podnikatelé, ty žijou z měsíce na měsíc a z roku na rok, aby teda vydělali, zaplatili daně, aby pracovali a nejsou právě v těch správních orgánech, nejsou v zastupitelstvích nebo jen výjimečně. Takže tady není ta obrana těch komunit proti té agresi kapitálu, který přichází, protože peněz je víc než zboží. Čili se snaží ty peníze jdou, aby vybírali z lidí peníze, které vydělají. A tady se ten drobný podnikatel nebrání, protože od začátku nemohl být v těch zastupitelstvích. Vím, o čem mluvím, protože jsem byl v těch zastupitelstvích v 90. letech a ty velký supermarkety vlastně ovládly i ta malá města, která potom se vylídňují zevnitř. Teď už je to všechno.
chvíli jste si mohli vyslechnout názory některých z nás, některých občanů Jindřichova Hradce, kteří k tomu připojili částečně třeba i v reakci, protože si mohli zhlédnout toho předchozího předřečníka svůj názor. Nicméně tímhletím by to určitě nemělo končit. Pokud máte nápad na to, že by někdo mohl svůj odborný nebo nějaký specifický názor říci právě k této problematice, určitě budeme rádi a zprostředkujeme další názory právě na tomto místě. Takže tímto videem to určitě nekončí a budeme se těšit, že ta diskuze bude pokračovat a bude ještě barevnější než byla doteď.